Čau. Dneska tu je s náma na hostovačku bratrův oblíbenec Arnošt. Co je tohle, kámo? Co to máš zádici? To je Arnošt. To je ledvinka. Nazdar. Vítáme tě u dalšího dílu Checkbait Click. Čau, vítáme tě u dalšího dílu Clickbait Viralcastu. Jsem tu já, je tu Pepa, máme tady na hostovačku Arnošta, velký frajer. A dneska probereme pár zajímavých témat, který nevím ještě, který budou, na freestyle. Yes, vaříme z vody, Vaříme z vody. žádnou přípravu, takže... Jdeme, co nás napadne. Brutál. Mě napadlo, že bychom mohli dnešní díl vlastně polemizovat, filozofovat nad různýma otázkama. A Yes. První otázka, co mě tak napadá, je UFO. UFO, ty král. Věříš v UFO? Viděl jsi někdy UFO? Věřím v UFO a viděl jsem v UFO a lidi si budou tímhletím vyjádřením myslet, že jsem UFO. Ale bylo to zrovna tady jako na Lužinách x let zpátky. Jako Fakt jsi jsme viděl? seděli jsme u rybníka, najednou prostě Ne. z ničeho nic, prostě se tam objeví světýlko, který tam úplně myhlo a najednou udělá tohle. Čus. A přesně takovou jsem měl reakci. Kámo, cože udělalo to světýlko? Můžeš ještě... Je hotovo. Úplně nezájem. OK. Ale jako... Počkej, já se směju, kámo, ale... Jako tohle jsem viděl několikrát prostě. Ono jako super na tom je, že ono, když se koukáš na tu oblohu, tak tam je takovýhle věcí, jako jo, spoustu co jsou družice, letadla, tohleto. Ale ono, když se tam kolikrát jako zadíváš, tak tam jsou prostě tak prostě nepředvídatelný pohyby těch světýlek, co tam jsou. Že najednou se tam objeví světýlko, zmizne, nahání se dvě světýlka, všechno. A ty si říkáš, že to je družice, víš co, Musk vypustil družici, ale nevíš jako co to je. A teďko prostě jak všude jsou ty články, prostě jak hele, objevilo se UFO tamhle, prostě tamhle zahlídli UFO, piloti tamhle to viděli. Hele, dle mýho názoru, kdo si jako myslí, že jsme ve vesmíru sami a že my jsme jediná planeta, na který vzniknul život v celém vesmíru, co v galaxii, ale v celém vesmíru, tak je prostě retoš. Jako je to hustý, no. Když se nad tím jako reálně zamyslíš, tak teď je jako otázka to, co nás brzdí, jestli je to naše hlava, jestli je to hlava těch lidí, co třeba na tohle nevěřej, že si jako nedokážou v hlavě pustit tuhle myšlenku, co říkáš ty, a nebo jestli je naše hlava natolik chytrá, že si vlastně uvědomuje samu sebe a tím pádem potom jako přemýšlí o těchto věcech. Chápeš, že třeba takový pes jako o těchto věcech třeba asi nepřemýšlí, že jo? V opice možná taky ne. A jenom my jsme prostě v úvozovkách jako tak chytrý, že nám se háží jako ale do já hlavy jsem prostě tyhle zastánce otázky. toho, že doslova každá věc a doslova i když si někdo jako vymýšlí věci a takovýhle, tak vždycky to je na nějakém reálném základu. A prostě kdyby někdo neviděl někde nějakého zombíka nebo nějakého ducha nebo prostě UFO nebo upíry nebo něco takového a neviděl to, tak to nevymyslíš jen tak. Jo, já chápu, jo, to máš z knížek, jo, to máš z filmů, ale kde byla ta prvotní věc, kde prostě se najednou si řekl, tak tohle jsou zombíci, no a ty dělají tohle a tohle. Jak, když to nikdo neviděl, prostě ty nemůžeš vymyslet nějakou věc, kterou si nikdy v životě nezažil a neviděl prostě. Všechno je na nějakým reálném základu. Jo, rozumím. No jasně. A OK, prostě tak jako... Nedávalo by smysl, no, ta věc. Kdybys šel jako z nuly úplně, tak nevymyslíš nic vlastně. Další věc, jako tam všechno se odvíjí od něčeho. Jo, prostě. kolikrát máš prostě záznamy, že jako zmizeli nějaký lidi, nebo
prostě lidi, kteří tam pracovali, vypovídali před kongresem pod přísahou a najednou prostě zmizeli jako za týden. Já jsem slyšel story, že jak máš Aru 51, tak tam máš jako nějaký podlaží, ne? Jako, že může být třeba -1, 2, 3 dolů. A ty, co jsou nejvíc dole, tak tam žijou se svýma rodinama, protože tam pracují jako na tak závažných věcech, že nepouštějí ven z té Ary. Takže tam máš prostě pár jako hodně super chytrých lidí, kteří mají jako hodně peněz. A ono zase jako... A žijou tam s rodinama. Že prostě... jsou ty peníze tam. No jasně. Jo. Ale jako koukali jsme se na 1000 dokumentů, kde vypovídají vlastně tady ty super chytrý lidi, kteří tam makají, že mají napíchlý telefony a tak dále. A tak to jasně jsou sledovaný, jako ale jako mě jenom zajímá to, jestli já nevěřím tomu, ale takhle, reálný základ, jak jsem říkal předtím, oni nám to jako postupně dávají ve filmech a takovýhle, ale prostě my to máme jako srandu, my to máme jako film, ale ono postupně se ty věci jako dějou, ono i když se koukneš prostě v těch blbých Simpsonech prostě, jak ti to federujou postupně, prostě když máš toho plný TikTok, plný Instagram. Věříš na ty Simpsony? Hele, jako věřím, jako sranda je, že já jsem to fakt žral ty Simpsony a fakt jsem na to koukal, prostě všechny sérky, všechny roky, tohleto. A tam fakt jako si ty věci pamatuju, jako z toho, který tam byly a pak najednou se to za x let stalo. OK, možná je to blbost, ale je to prostě divný, vyšlo tam až moc věcí, jakože sorry, že tam bude Kobe ve vrtulníku, jak se tam rozšvihá a najednou prostě za pár let je tam to samý, víš co, jako na furt. Tak to je trošku jako divný. Další věc, když si vemeš třeba Men in Black, prostě normální klasika muži v černém. Jak to jako vznikne, že jsou nějaký intergalaktický takovýhle věci, že tam jsou prostě mimozemšťani převlečený za lidi a normálně fungují ve společnosti no, a jasně, takovýhle. No, ale zrovna kámo, muži v černém mi připadají takový jako, že bys to asi dalo vymyslet. Ale jak? Že to bude jako odvíjený. Jak to vymyslíš? No tak dobrý, tak UFO neexistuje, tak jak to vymyslíš? Když nevíš, tak vymyslíš prostě. to tak, že máme v hlavě ten mozek, co máme a první, co tě napadne, když se podíváš jako nahoru a učí tě o vesmíru a o dalších planetách, tak to, že někdo jako bude... Takže já prostě budu sedět takhle, sedím u rybníka, koukám do vody a řeknu si, tyhle, tak já vymyslím něco o vlkodlacích, víš co? No, teď jo, kámo. Ale tak to samý je o moři, že jo? Že nemáme vlastně probádaný vůbec ale moře. Ale to nemáme, a možná jsou ty mimozemšťani tam, teď my víme úplně kulový o tom. Ale že máme probádaný moře z málo procent a my vlastně jako nevíme, co je pod tou vodou, že jo? Ale já se jako vůbec tomu nedivím, protože já se potopím třeba jako do 5 metrů a tam sebevětší ryba nemá ani zuby a já nervy okamžitě z drhačky. A do 5 metrů se nepotopíš, jo? Hej, podrž mi pivo, kámo. Jakože s přístrojema, nebo? Ne, to byl příklad, bože, já jsem se rozumím. do 5 metrů, ale jako, že prostě i když jdeš norchovat na ty útesy, nebo se jdeš potápět, nebo něco prostě, tak dobrý, ale nedokážu si představit, co tam je jako těch 15 kilometrů prostě pod tou vodou. No je tam ta svině, ne, kámo, s tou lampičkou, s těma zubama, víš? To tam žije, že jo? Jako tam musí být hrozný věci, no, to je šílený, zmutovaný ryby a všechno prostě. Myslím si, že tady jsou ty největší, my tady vidíme velkýho žraloka, myslíme si, jak je to v hajzlu obrovská ryba a teď prostě třeba si uvědomí, že tady ty malý skrčkové jsou nahoře, protože dole je něco daleko horšího, který tě prostě tam sežere na hadry, víš co. A že jak tady žerou ty malinkatý rybičky, tak prostě, že ten obrovský žralok je ta malinkatá rybička pro tu věc dole, víš co. No jakože nechci si to ani představovat, no. Ale vlastně, no. Je zajímavý, jak vlastně ta palice si to nedokáže ani představit. Když si vezmeš toho velkého žraloka, OK, představíš si třeba verlibu, ale myslím si, že
Že taková velryba má ještě jako malou tlamu na toho velkého žraloka, o kterém se tady bavíme. Jo, OK, ale proč ta velryba není není dole? Jak to musí být fakt jako hrozně velký. Že Proč ta ryba není musí dole? být velká jako třeba 11 podlažní panelák. A proč není dole? Ta velryba, když je takhle velká. Jako dobrý, já nevím, jak ryby jako fachají, jo, takže já nevím, jako jestli mají na to uspůsobený orgány a takovýhle, ale když je to takové velký hovado, proč není dole? Protože tam je ještě větší hovado. Proč prostě. není dole? Tam je větší hovado, proč tady plave po hladině, prostě tady fouká vodu prostě do toho, žere plankton. Tak kámo, ale dejchaj ne, oni dejchají kyslík, brácho. Teď ona jde nahoru, kámo, vyfoukne vodu, jak to je vyli, jenom, kámo, nadechne se. to je jenom vizuál. A jde zase dolů, kámo, Ne, že ona vy tam- to samý, brácho. Tam jenom flexí, že umí dělat vodotrysk, to není vůbec o tom. A nemá dejchaj, že Ryby jo. nedejchají. No jí dejchaj, kámo, i v Nedejchaj. moři je nějaký procento Ryby dělají kyslíku, takhle. kámo, přes žábry se jim to filtruje, ne? Nevím, jak fungují ryby. Prostě. Kámo, hlavně, že máš maturitu. No to mám, ale nejsem specialista. No, dobrý jako dejchaj, OK, ale kdyby byla frér, tak je tam dole, víš co. Je nahoře prostě na tom. Nezajímá mě velryba. Tak kámo, vlastně všichni potřebujeme kyslík, ne? A jedno, jestli jsi ve vodě nebo kde. Všichni jsme z kyslíku, není žádný zvíře, který je bez kyslíku. No a jak to dělají ty dole? Kámo, No jak to dělají ty dole? nevím. Nějak to filtrujou přes tu vodu, ranec. Líp jak ty nahoře. Nevím, nerozumím tomu. Ale rozumím, no. Nerozumím tomu, jak to funguje. Ty nerozumíš, já rozumím. Nevím, já nevím, jak fungují ryby prostě. Tak když potřebují kyslík a potřebují dejchat, tak nazdar, ale když si vemeš rybu, vytáhneš kapra a necháš ho na vzduchu, jak chcípne, ne? No protože má žábry, že jo, nemá plíce. On to filtruje přes ty žábry. Přes tu vodu to tam nějak prostě... Tak takhle my si žijeme v tomhle podcastu, my se dostaneme od mimozemšťanů k rybám prostě. Nemáme přípravičku, no, ale... Takhle projdeme celý svět. Změníme úplně téma. Co si myslíš o dnešním seznamování v dnešní době? Jako chlap, ženská. Kámo, to, co mám vypozorovaný, tak hodně Tinder, že jo? Hodně ve velkým Tindříček. Co mám vypozorovaný jako lidi, tak se ani nebojí chodit tolik jako na tu seznamovačku. Myslím si, že to je takový, jako na jednu stranu to chápu, protože ta doba prostě je tady milion applications, kámo, všichni to používá, je to zkrácení času všeho, takže ta aplikace tady je mezi těma lidma, ty lidi si to prostě mají stažený, vidějí, že to funguje, chtějí mít všechno hned, prostě to se dáš člověku. A upřímně, To, co, měl jsi to někdy? Mám kámo úvahu. To, co dáš člověku v aplikaci, bez toho, aby on pro to musel něco udělat, tak on to využije, ten člověk. Měl jsi někdy Tinder? Myslím, že ne, kámo. Třeba jsem s Denčou vlastně... Mám průser teď, jo. 6 let, kámo, 6 let spolu budem. Takže, a Tinder nevím, jak dlouho tady je Tinder, kámo. Takže myslím, že mě to minulo nějaký Tinder. Ale já jsem jako... měl lidé, kámo.cz a jako to takhle, já ti řeknu svoje zkušenosti s tím, jo. Já jsem ležel vedle buchty, která jako řekla, hele, pojď, uděláme si srandu, nádherná buchta, jako fakt v topu, granát, strašný. Taky bych to swipenul na ní, prostě úplně jako chápu. Ale frérka to tam jako postla. A co? No jako normálně si udělala profil, tohleto. Ti říkám, jestli to bude 10 minut, frérka tam třeba 400 lajků. Úplně. Okay. Ale já ti říkám, že já jsem si fakt jako... Udělal jsem si v tom jako pravidelnost, že prostě jsem to fakt jako swipeoval. Dal jsem si prostě třeba 2 měsíce, že to fakt jako budu swipovat, že třeba pán Bůh nebude doma a fakt tam jako někoho najdu. Jo, ale že swipuješ ty holky, že líbí, nelíbí, ne, doleva, doprava jdeš. A jestli jsem tam měl prostě třeba 18 těch lajků. Takže jako je jako tam že velký 18 chod? Nebo no to vůbec, 18, kterých vůbec dali mě like a schody asi 3, ale to jako
ty schody byly většinou, když už jsem takhle jel, hej, mě už to nebaví, jo, prostě jsem to odklikal, abych to měl jako hotový a najednou prostě máte schodu a to je na tom to nejhorší, prostě takovej ten, jak nás dopujou tím Instagramem a vším, že najednou máte schodu a ty hned, ty vole, to bude láska mýho života, ty. A teď to otevřeš a tam ta buchta prostě 100 kilo, prostě šedá, hnusná, prostě úplně jako hrozný troll. Věc další, co mě jako drtí tady na tom, je, že přesně jak jsi říkal, lidi hrozně dávají na tyhle ty aplikace a už to prostě není jako dřív. A já si přijdu, mně je 34 a já si prostě přijdu v této době ztracený. Protože já prostě jsem byl navyklý na to, že za holkou prostě přijdeš. Jsem se lékám, jak jsi 34. Tak jsem se lék, než jsem pochopil, že... Jo, mě je 35 vlastně už. No, dokonce ještě. No ale jsi začal tou 40, víš, tak jsem se úplně... Ale bylo to tak, že prostě přijdeš za holkou, zaujmeš jí, oslovíš jí, tohleto. A teď, když si to vemeš, v dnešní době, když tohleto já udělám, a přijdeš takhle za nějakou holkou, jakože se nebojíš, víš, že tam je s kámoškama, ty se sebereš, dojdeš tam. Hej, dřív to bylo prostě jako, hej, to je super, tak on se odvážel tohle. Jo. Ty tam teďko přijdeš a ty frérek na to je úplně. Co? A víš proč to, jaká má to vím? Proč? Já to vím, proč to. Proč? Protože ty v dnešní době, když uděláš ten move, tak se tý frérce musíš fakt líbit. Protože ona ví, že má ten Tinder a tohle, co předtím ty holky zažívaly a nebylo to třeba tolik běžný, nebo to třeba běžný bylo, protože ty kluci za těma holkama chodili, tak neměli těch 400 lajků jako během hodiny. Jo, rozumím, ale takže tak... to bylo to jiný. Dneska je to tak, že prostě Frérka přesně, jak jsi říkal ty, stáhne si Tinder, nebo už ho má díl, že vidí, jak to funguje. A hlavně my chlapi, tak jsme prostě zakódovaný samci a chceme jako většinou sex, že jo, jdeme jak šelmy po těch ženských. Ty ženský to vycejtějí a vědí to, takže si myslím, že ženská nemá nouzy o chlapy. A to jako nemá nikdy, to může být sebehnusnější ženská, vždycky někoho najdeš. No. Ale jako tam je nejhorší, že jako ty nemáš v dnešní době šanci u ženských, pokud nemáš čísla na Instagramu. Myslíš? Ne, kámo. Hele, je tam nějaká pravděpodobnost, jo. Myslíš? To je to, co já řeším. Ta dnešní doba, ty ani nedostaneš jako šanci tý holce ukázat, jako, že jsi to ty, jako ten on. Jenom protože jsi neudělal jako kvalitní chytlavou fotku, ale dal jsem jako normální svoji fotku a vem si, že oni tě vyfiltrujou podle toho, jak vypadá tvoje fotka. Jo. A jak je jako hitla a tohleto. Oni fréři, co v tom jako jedou, nebo jsou hezčí, fotogeničtější, tak si ten profil udělají nějak. Jo. A to měřítko jako dobrýho profilu a středního pozvedávají tím, že prostě když je fréř jako fotogenický, tak to zvedne nahoru, pak přijde to menu, který prostě jako stejně nebude čančat, že jo, dáš si nějakou fotku, raz, dva, tři, 4, nazdar. A vlastně Frérka to neocení a nechce tě poznat. A pak vlastně jako ale žijeme... Ale tak kámo, jako divíme se tomu, nedivíme, že? Ale jako žijeme v době... Když ta Frérka tam má že to je právě to ono. Ty tuhle tu buchtu taky nechceš, která tě bude posuzovat podle toho, jestli jsi tam vyfocený s bávem na dovolený nebo takovýhle prostě. Tak nemusíš být. A tak nemusíš být, kámo. Ale pak nemáš ty lajky, pak nemáš ty schody prostě a takovýhle. Takhle to funguje v dnešní době. Je to tak? Tak to jako regulérně je. A v další věc je, tak že... možná ten Tinder, další věc je, to je všude. Další věc je, že ta holka jako nemůže vědět, jak já jsem zábavný, jak umím s ní mluvit, jak bych prostě jí udělal, jako jaký bych jí udělal večer tohle, jakou mám šavli prostě, nemůže to vědět. Ale, já už vím. Ale já se tam prostě nedostanu ukázat šavli, protože prostě jsem neměl jako přívětivý profil, kde by si řekla, wow, fajn, hele ten frajer, ten je načančanej, v pohodě, bávo, jo, dobrý, hele, tak pro mě bude jezdit, cajk, dovolená, pecka, hele, super, dobrý, prošel si konkurzem, čau. Tak reálně, já nevím, musíš nějak oslovit, kámo, no. Vem si, že ty nemáš vlastně tu sílu toho projevit to charisma, že jo? Ale já... Počkej, poslouchej, ty nemáš sílu projevit to charisma,
na ten osobní střed, vlastně face to face. Takže ty si prostě to, co ty musíš udělat je, podle mě, jako v dnešní době, na tom Tinderu, že si jako uděláš dobrý profil. A to je právě to, ono nemusím, protože já bych takovouhle holku ani nechtěl stejně. Ale kámo, to můžou být keci, vole. Tohle. Nechceš, tak jo. Kámo, jdeš na Tinder, hledáš frérku, ale tak si prostě uděláš hezký fotky, kámo. Ale jestli hledáš frérku, tak ji nehledáš na Tinderu, to za prvý. Co by ne? A za druhý. Já si myslím, že bude hodně párů, který jsou z Tinderu. Schválně, budeme mít nějaký, já nevím, pár stovek třeba views, tak zkuste napsat kolik přesně z vás se potkalo na Tinderu. Jo, zajímá nás to. Výsměch ode mě. Prostě najdeš se přes aplikaci, kámo. No. Vidíte to na palici úplně. Tak víš, jak jsem se našel já s Deniskou. Na Tinderu? Ne. Na ICQ? Ne. Na lidé, nekecej. Ještě horší, kámo. Nekecej. Ještě horší. Líbím se ti. Ještě horší. Na Facebooku. Ještě úplně horší, kámo. Co je horší? Fyzický prostor. Fyzický prostor. Už sama. Yes, kámo. Ty král. A tak, ale to je normální interakce. My jsme samovský. Chlap, ženská, chlást prostě doma. Já to neznám, já jsem počestný kluk, ale tak prostě nějak se to jako vyvíjí. Jako normální lidi. A ne, že budu prostě, ne, že si budu tady překlikávat, prostě followovat lidi, který nechci a pak je odmazávat, abych si jako nabral followery a podle toho mě bude posuzovat buchta. Hej, tam má posuzovat moji šavly, ty vole. A ne prostě tady, jestli mám 5000 na Instagramu nebo 2, já ti říkám, že já tam vysypu rodeo a to mám litr na Instagramu. A rozjedu to daleko víc, než ty vocasové, co tam mají 10k. Nesnáším tuhletu dobu, rád bych podotknul. Nevím, jestli to bylo poznat, ale nemám rád tuhletu dobu a nelíbí se mi. Tak popojedem schválně, jo. Hele, já vím, že ty jsi to nechtěl řešit. Dámy a pánové, Tomeny hodně nechce řešit tohle téma, který já vlastně teď načnu. On už ví, o co jde. Hrozně tomu jako věří propadlej, až úplně z toho si myslím jako se toho bojí. A jsou to duchové. Kámo, zajímá mě prostě nějaký tvoje story, co se týče duchové. Já se nechci o tom ani bavit. Hele, jako takhle. Oni tomu říkají, čemu se tomu nadává? Psychóza. Nějak spánková paralýza. No. Někdo tomu říká spánková paralýza a já tomu říkám, že ta věc prostě stála nade mnou. Jednoduchý prostě. Kámo, zase se ti takovýhle věci staly, jo? Jo, stávaly se takovýhle věci, když jsem byl malej. A ty jsi hodně hulil trávu nebo něco? Že jako malej 6letý jsem asi nehulil trávu, že? Okay. Ale tak já znám i spoustu lidí, kterým se tohleto jako stalo. A je to prostě, je to nepříjemný pocit, ale já fakt to nechci moc rozebírat, já tady nechám mluvit Pepu o tom vysloveně. Kdybych to měl k něčemu přirovnat, jaký to bylo, tak to byl absolutně ten polibek Moskomora z toho Harryho Pottera. Fakt, úplně stejný. To je crazy, já jsem... Stojíš, nemůže, nebo ležíš, nemůžeš nic. Tak ty jsi měl teda paralýzu, anebo duchově? Všichni tomu říkají jako spánková paralýza. Já tomu říkám prostě, že no tak počkej, tak schválně... stála na tebou nějaká prostě tmavá věc, prostě, kde si neviděl do ksichtu, neviděl si nic. Nechám ti to dopovědět, kámo, že si myslím, že to bylo zajímavé, já jsem mě přerušil. Že aby si to mohli people jako si říct, jestli to byla ta spánková paralýza, protože hodně lidí určitě třeba zažilo, že si říkal, že ležíš, nemůžeš nic. Ležíš, nemůžeš nic, chceš hrozně křičet a nemůžeš, prostě nevydáš ze sebe ani hlásku, prostě máš hrozný strach, chtěl by si utíct nebo něco, nemůžeš se ani pohnout, nemůžeš mluvit, nemůžeš nic. Já vím, že jsem hřval a prostě chtěl jsem zařvat na tátu, že prostě úplně jako, ať mi jde pomoct a mám husinu, tyhle. A nic. A najednou, až prostě to zmizelo pryč, tak najednou prostě jsem začal řvát, jak kdyby se mi spustily hlasivky, prostě táta tam přišel a klasicky jako
hele nic, když tady nic není, to mít v pohodě, fakt, že duch jako na tebe koukal a nějak něco. A nebo kámo UFO, že jo? UFO, vole. Jako je to přehnaný, teď jsme hodně deep, kámo, ale že UFO jako, ti udělá to, že... Ale mi se tohle stalo několikrát a teď kolikrát se ti musí stát, že najednou prostě sedíš a najednou tady se ti tam něco myhne prostě a takovýhle. O tom jsme se bavili, že si myslím, že věřím na nějaký Matrix, no. Myslím si, že prostě... Ale nevznikly ty, zase je to stejná teorie jak předtím, nevznikly ty filmy, prostě nevznikly jen tak. Jako tam kolikrát my jsme bydleli na IPáku ve starém baráku, fakt starém baráku. Ty prostě najednou sedíš a jako z půlky prostě stolu ti jebne sklenička vozem a takovýhle věci prostě. Jo, to jsi říkal vlastně. No. Že od toho IPáku to bylo nějak jako ne drastický, ale pamatuju si, že když jsi tam vlastně bydlel a mluvil si hodně o tomhle tam, o tom IPáku. Bylo to jako fakt přehnaný a jako fakt je to zlo. To je strašně zajímavý, kámo. Fakt v tyhle věci věřím, je to fakt nepříjemný prostě. Já jsem, kámo, nikdy, nebo ne, že nikdy, já jsem takový, že se snažím jako hodně ty věci, co se dějou, nějakým stylem vysvětlit si, že proč se to dělo a vždycky k tomu mám nějaký vysvětlení. A podle mě já jsem taky ten člověk, který by potřeboval fakt jako hodně v úvozovkách důkaz, jakoby, aby ta moje hlava si to nedokázala vysvětlit a řekla si, OK, teď prostě to vidím, cítím a je to tak. Ale zároveň jsem těm věcem všem hrozně otevřenej. Vůbec to neberu tak, že by jako neexistovaly. A kort ještě moje máma s tím má veliký zkušenosti, jakože veliký, kámo, že je jako fakt propojená skrz babičku a tohle a vidí a umím s nima mluvit, kámo, takovýhle věci, prostě mi říkala odmala, že kdyby se mi někdy takovýhle nějaký věci jako děly, abych se toho nelek, že to je normální, že jsem to po ní mohl podědit, víc. Takže jsem v tom takový jako odrozený, vychovaný, že prostě vím, že to tady asi jako nejspíš je a když něco takového jako vidím, nebo se mi něco takového šustne, nebo někde zhasne nějaká lampa, nebo víš něco, tak si jako v hlavě neřeknu, že jo, náhoda, víš co. Ale ta moje hlava někde vzadu ví, že jasně, může to být náhoda, prostě nějaký zkrát něco, lampa nade mnou zhasla, jdu dál a neřeším to, jakoby. Víš co, neběhám tady po světě, že určitě už se mi stalo 3krát nade mnou zhasla lampa, 6krát jsem viděl stíny, 12krát jsem viděl tohle, tamto, takže jsem přesvědčený, že jsou duchové. S tím jako právě taky nežiju a teď si říkám, jestli by jsem to vlastně vůbec chtěl zažít, no, něco takhle velkýho, jako. Já jsem se snažil já jako hodně cítím energie v tomhletom. Jsem vyvolával duchy. A hodně, kámo, že odnáme, jak se to dělá, kámo. Tak to já vůbec. A nikdy žádný halo jako v obrovský nebylo. Nikdy v životě bych tohleto nedělal. Nikdy tohle není prdel, s tím si nezahrávejte. Kámo, víš, co vždycky dělám? Teď budeš mít husinu, brácho. A to vždycky to dělám Denisa, aby měla strach, že vždycky říkám, jestli existují duchovia, ne, to nedrž hubu. Tak spadne tam ten obrázek za 7 vteřin. Drž hubu, to nedělej takový věci, 6, kámo. 5, 4, nedělej 3, takový věci. 2, 1. Kámo, kdyby fakt spadne. Kámo, jednoho dne tě to bude hrozně mrzet, takovýhle kec, uvidíš. Jaký kec myslíš? Přesně tyhle ty srandičky z toho. Jednoho dne tě to fakt jako hitne. Okay. A budeš z toho v prdeli. Ale to je taková srandička jako napůl, že to není srandička, že bych si to dělal srandu, že na to nevěřím, ale spíš by jsem jako chtěl začít věřit. No, jako ale hodně, víš, jako ne, že jako, já si vždycky právě všechno vysvětlím. Jenže tohle je právě ono, já bych zase dal všechno pro to, abych takovýhle věci nemusel vnímat. Abych jako byl, jak třeba můj táta, který prostě absolutně úplně, jasně, prostě máma taky tohle vnímá prostě. Taky vnímá takovýhle věci, já taky vnímám energie, prostě vnímám, prostě vím, že tam je něco jako divného prostě. Že třeba přijdu do místnosti a vím, že se tam, to víš i na tom Airsoftu, jak jsme tam byli prostě. No. Jak jsme byli v tom bunkru, prostě v tom, co to bylo, u toho Kladna. Tam byl prostě bunkr a bylo tam prostě něco divného. A myslím, že ty jsi mi pak říkal, hej, já jsem tam něco Jo, kámo.
Vím, ten bunkr, jak tam byly ty hrozně železný obrovský dveře a my jsme tam museli prolejzat, že jsem si skoro sundoval bombu ze zad. Jo. Vím, kámo. Jo, vím. No. Jo, teď jsem si úplně vybavil i ten pocit, já jsem mi to říkal, tady něco jako je, vole. Jo, že to je divný. A pak najednou i ty a takhle jsem začal čumět sem tam. Jo. Já tyhle ty věci jako bohužel vnímám a fakt bych dal jako všechno za to, abych to nemusel vnímat, protože kolikrát je to fakt creepy. A i když to mám jako odmala, tak jako bych to nejradši neměl. Ale jako řeknu to asi takhle, je mi úplně jedno, kdo na to bude koukat, je mi úplně jedno, co si o tom jako kdo myslí, jako já vím, co jsem viděl a já jsem se tím potýkal celý život, že mě jako lidi měli jako za blázna s tímhletím a že a jasně, prosím tě, ty jsi úplně narušenej. Už jsem jako fakt přemýšlel, že si skočím jako k psychologovi nebo něco. Já myslím, že si skočím a tečka. A pak jako hele, já jako vím, co cítím, co vidím a je mi jako asi úplně jedno, kdo si jako myslí, jestli je to kec nebo ne, jestli si to melu, abych byl zajímavý nebo něco. Já vím, že to tak není a jestli si to někdo myslí, ať si to myslí, jenom jediný, co fakt chci, ať si nikdo nezahrává s těmahle věcma, protože to není prdel, jako. To fakt jako regulárně není prdel. Nějaký vyvolávačky a takovýhle prostě. Já jsem si s tím hrál, no, kdysi. Teď bych do toho nešel, kámo. Skrz ještě to, jak už mám baby, tak si jako s tím nechci hrát, no. Ale jako není to sranda prostě. Jako to ti, kámo, řeknu, my jsme byli vlastně jednou vyvolávat duchy jako crazy stylem, kámo. S jedním klučinou, který k tomu měl i nějaký ty boxíky a tohle. A byli jsme na Bohnickém hřbitově, kámo. A stalo se to, že my jsme šli tam jsme zkoušeli ty boxíky, spirit boxy a tak dále. Tam se nám jako, jsme hledali ty slova v tom rádiu, že jak to rychle střídá ty frekvence a občas ti tam někdo něco jako řekne, tak tam hledáš ty slova. To, co si já pamatuju, kámo, co ve mně fakt nechalo jako hodně, tak bylo to, když jsme vlastně vyšli z toho hřbitova a já jsem se šel vyčůrat, kámo. Tam bylo prostě brána, vyjdeš ven, cesta do téčka. Takhle byla cesta, za náma hřbitov a cesta dopředu, příjezdová cesta k tomu hřbitovu. A tak nějak jako všude stromy, lesy, vysoký. Já jsem se šel vyčůrat, kámo, tam podél té příjezdové cesty jdu čůrat. A měl jsem ten spirit box v kapse. A teď já ti nevím, abych nekecal, kámo, jestli se zapnul, nebo jestli byl zapnutý, nebo tam jsme se šli ve dvou vyčůrat a on jako zapnul ten spirit box, něco takového, nechci si vymýšlet. Ale to, co se stalo, bylo, že z toho spirit boxu, kámo, byl slyšet pláč dětí. Jo, normálně dětský pláč, kámo. A já jsem dočůral a všimnul jsem si skrz ten strom, že jsou tam nějaký hroby, kámo. Jo, já jsem nejdřív jako čůral, koukám, že tam je dřevěný plot, říkám, ty co je za tím plotem, tak tam se koukám v té tmě přes ty stromy a vidím, ty tam jsou nějaký náhrobky, tak jsem hned přestal čůrat, že jo, říkám, ty tady je taky nějaký hřbitov, ale tak jsme to obešli a tam, kámo, malý hrobečky dětí. A to mám taky z toho úplně hustinu, kámo, že to bylo fakt hustý, že jsem měl vlastně tu experience toho, že jsme šli s tím spirit boxem, hledáš tam ty slova, je to zajímavý, dobrý, moc ti to jako, někdy ti to odpoví, někdy ne, tak jako fakt to v tom musíš hledat. Ale tohle to bylo crazy, protože nikdo nevěděl, kámo, že tam je další hřbitov a že to je ještě hřbitov jakoby dětí, víš co. A reálně jako tady z toho spirit boxu tak se ozýval dětský pláč. Takže to do sebe zapadlo a to si sám jako se sebou ponesu dlouho, no. To bylo hustý. Buď zase jako ultra nějaká přehnaná náhoda, ale nevím, no, jestli zrovna náhoda. Ukončíme díleček. Máme nějakou půl hodinku za náma. Myslím si, že to bylo dneska docela hodně zábavný na to, že jsme neměli přípravu. Já jsem se moc nebavil teda. Ne jo. Ne. Tak jsme rozjeli hezký tématíčky. Jestli vás to bavilo, dejte lajčisko, dejte nějaký odběříček. Máme tam 12 odběratelů. Na tom YouTube je to hodně těžký.
mít nějaký odběry. Ale my se nezdáváme. A jedem dál. Peace. Moc čůra. Moc. Jo. Strašně čůra. To vypni, nebo to vole zase budeš stříhat rok. Jo. Ty krávo, 40 minut. Jo, nějaký ten začátek tohle. Hodinka, no. Chtěl jsem ještě vydržet tématička, ale už jsem viděl, jak usínat. Jenom by to nebylo příjemný téma.